Čau, logičky, já vás vítám. Jak můžete vědět, ten, kdo mě sleduje, vždycky teďka, že jsem několik dní nehrál. To vlastně z toho důvodu, že do Beat Sabera vyšel nový update. A oficiálně vlastně do hry přidali nový songy o Linkin Parku. Fakt peckovně namapovaný. Přemýšlím, že aspoň jednu písničku koupím. Samozřejmě tady ty oficiální songy na rozdíl od komunity jsou placeny, takže jedna ta písnička stojí 2 €. Ale minimálně na jednu jsem se díval, že jednu bych mohl koupit a mohl bych vám ji zahrát a ukázat ji, protože ty oficiální mapy jsou fakt hodně dobré od těch vývojářů. Jak si můžete všimnout, že vlastně nemám, tady chybí mi nějaký nábytek na videu, dělal jsem pořádek v týdnu, uklízal jsem a mám mi přijít něco na cvičení, takže jsem potřeboval udělat prostor. Lidi, tohle je dneska první song, doufám, že se vám bude líbit, já ho ani nedám do konce, on je fakt těžký. Ale kdybyste nikdo nevěděli, je to vlastně z jednoho filmu s tady těma dvěma hercema, Budem Spencerem a Terencem Hillem. Oni vlastně mají vlastní starý film, hodně starý, ten už bude možná 20 let. A tam byla jedna scénka, kde oni zpívali, tady tohle. A někdo na to udělal peckový mapu, fakt hustou, taky zkusíme, ale já to nedám do konce. Ona je fakt těžká, lidi, ona je fakt těžká. 1, 2, 3, 4. Aspoň do půlky, ty vole, že by se dostal. To začíná bekešky, do prdele. To začíná bekešky, ty vole. Já to nedám. Do prdele. Tam je to strašný bullshit, ty vole. Ale ta písnička se mi líbí. A vlastně ten film je dobrý. Já jsem to sledoval, ty vole, když jsem chodil ještě na základku. Oni mají strašně peckovní komedie, tady ty dva herci. Ani nevím vlastně, jestli ještě žijou, ty filmy jsou fakt staré.